Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa, ve kterém si budeme povídat o nejstarším mostě v České republice. Kamenný most v Písku je most přes řeku Otavu. Postaven byl ve 13. století a je tedy nejstarším dochovaným mostem v Česku. Na gotickém mostě jsou umístěny repliky barokních soch a kříže. Stavbu dlouhou 110 a širokou 6,25 metru tvoří 7 oblouků. 6 je původních, 7 je z roku 1768 a má asi dvojnásobnou šířku. Od roku 1797 vedla po mostu erární silnice z Vodňan do Blatné a Nepomuku, za kterou erár platil městu paušál více než 743 zlatých. Proto most v roce 1825 převzal do státní režie a v roce 1827 do státní správy. Z důvodu stáří mostu došlo v roce 1994 ke generální rekonstrukci mostu, která skončila v roce 1996. Při katastrofálních povodních srpnu 2002 servala voda z mostu barokní sochu Anděla a většinu kamenného zábradlí. Voda v době největší kulminace dosahovala až 2 metry nad vozovku a z mostu bylo možno pozorovat pouze kříž s Kristem a části soch most naštěstí velkou vodu přežil bez většího poškození. Hlavně díky tomu, že byl v 90. letech zakotven do skály a byla provedena jeho rekonstrukce. Já doufám, že si z dnešního videa něco odnesete, až budete v Písku tento most navštívíte a vzpomenete si na toto video. Dejte odběr a vidíme se příště.